Tak, lano nejdřív pěkně srovnáme do obalu při stahování. Musíme tu plachtu nejprve vysypat od listě a jiného prachu. Zabalíme do plachty, řešíme dovnitř. Jdeme tady za padákovou šňůru, za tank plastový. Pěkně dotáhneme. Zastrčíme si šňůru takhle pod okraj. A pomocí nerezových přezek, které zahákneme tedy do oček, dotáhneme. Tím získá lano pytel, nebo spíše lano batoh, menší a takový foremnější tvar. Aby se nám lépe nesl. A nebo se nám po případě pěkně vešel do našeho batohu. Jelikož se budeme přesouvat do jiné oblasti, tak si musíme odložit náš sedací úvazek. Klasicky. Jsou dva typy přezek, které se používají na sedacích sportovních úvazcích. Buď jsou provlíkací, jak můžete vidět tamhle zrovna na Jaroslavově, kde je popruh protažen zpětně do přesky. Funguje. A nebo pomocí nových přezek slide block, které mohou používat jenom někteří výrobci. Značka? Zejména Otsun, Petzl a Mamut. Povolíme si pas a jemně, hezky opatrné, aby jsme si neschřípli při rození, zejména šourek. Sundáme je nejdřív jednu nohavičku a pak druhou. Opatrně. Protože máme problémy s rovnováhou, já je nemám, tak je lepší se přidržet nějaké skály, anebo případně kolegy, spolulezce, vašeho přítele na leně. Nebo se sednout na zem. Ne, sezení se drahý kolego, sezení se nedoporučuje, protože pak si přisednete buď pásový popruh, anebo ty nohavičky a jde to špatně. Jinak, postup ukládání úvazku do batohu. Úvazek vyklepeme. Spojíme pomocí stuhového uzávěru. Přeložíme pás. Nohavici pěkně přitiskneme k pasu. A takhle hezky složený úvazek jemně nemačkáme. Vložíme do batohu. No a takhle pěkně zabalený batužek, společně ještě s ostatním lezeckým náčiním, zapneme a jdeme do jiné oblasti. V případě, že nemůžete dosáhnout na expresku, použijte tohoto způsobu. Tenhle ten úplně vynesal, tyhle. Tenhle. Já jsem na tebe volal, že jsi tam byl. Já myslel, že myslíš... V případě, že nemůžete dosáhnout na expresku, abyste tam mohli bezpečně cvaknout vaše lano, které jste navázán, tak uděláte si smyčku. Druhou pravou a dopak až do toho velkého chytu na dne. Ostřím oka. Zjistíte pravděpodobnou délku. A pěkným švihnutím smyčku umístíte do karabiny. Názorně to ukazuje reprezentant České republiky Jakub Hlavák. Jo. Pěkně ty. Musíte se dostatečně soustředit před svým výkonem. Jistě jdu. Pojď. Jsem připraven. A musíte dostatečně dýchat. Ty kundo! Ty vole! No piči, co jsem tam udělal? Pičo! Smeklo, ty vole. A mně to tam jistýho nepřišlo. Tejpováním prstů předejdete případnému zranění. Vřele ho doporučuji, protože zranění šlachy vás potom vyřadí na období několika týdnů. Dobrý. Ne, není Roků. Nebo navždy.
Tak tohle cukráčíkovku se teď neubrzdil, ty vole. Vyházený, ne? Můžu se podívat na tohohle toho? Dívej, hele, jak to najednou jde. Jde na to odvážně, jo. Já jsem moc dlouhý, ne? Možná, že smakneš tu další, jo. Viděl, no. Piča vymrdá. Skládačka maximálně. Ten počák je fakt malej, viď? No, přidávky. Neohrožovat. Odhrozuje, To hrozovat. je pěkný. No, trošku jsem se bál, že ho dáš, ty. Počkej, no, ty vole. Tamhle. O, děkuju, Váro. Řekni nám něco o té cestě. Do kamery. Já si nemohu dovolit svým postavením mluvit vulgárně do kamery. Takže prosím, Tomáši, buď tak laskav a vypni. Já vám potom o té cestě něco řekl. No, tak ty vole, mě bylo hodně borec, kdybych to teď konflákal teprve. Ty vole, dej tam tu nohu pořádně, ne? Ty si čurák, víš, jak je to mokrý, vole. Ty sem pojď, ty vole, pojď, jak jsem na noze, vole. Taková jebka, ty vole, no to stoupneš a cítíš, jak jsi na ledě. No to ze země vypadá úplně jinak, vole. V případě nezavlhlý jako tento, tak se dá do pomoci se dostat k dalšímu postupovému jištění následujícím způsobem. Necháte si podat nějaký dlouhý klacek, nebo teleskopické lano, bydlo. Svaknete na jeho konec expresku. Do druhé karábiny na expresce svaknete lano. No a takovýmhle způsobem si to pěkně zaháknete. Do piči a mě to nepůjde. To asi nepůjde. Jako se, abyste byli dostatečně trpěliví. Měli jističek, který povolí lano, ty vole. Máš volný. No piči. A to je takový ten trouhelníkovej, ten se bude blbě trefovat. Vejš, kousek vejš. Dobře, to máš. Tak? Perfektní. Hezky. To nemá smysl tu slackline tady natahovat, jako. Tak nějaký jiný místo tady musí být. Víš, že jsou tady šutry na zemi, jako, si do toho skočíš. Lehký, ty vole. A on bych chtěl trošku nižší dát. No, je vysoko. Bacha na vaze v kotníku, Mílova. Teď jsem si, ty vole, Ahau, je to tam, ty. Koule. když kráblo do věnečka. To je zahřálo, ty vole. Ty děto. No tak, dobrý je se naučit na jedné noze takhle stát. A tím jakoby vykrývat ty, jakoby stabilizovat ten balans. Tam se mám koukat. Nakonec, úplně nakonec. Ty vole, další sandálista do piči, co se to učíte za maníry, vole. Ty vole, jak já to vůbec neumím. Nakonec, no právě, tak se to učí na boso. Hele, řeknu ti jedno. Ale já už jsem si skočil jednou do kytek. No mi řeknu ti jednu věc, takovou špatnou. Chodil jsem na tom vždycky bos. Jednou jsem na to vlez v botech a přetrval jsem si vozy v kotníku. Dobrý den, vítám vás už u 3. dílu našeho pořadu seriálu o českých horolezcích Lezeme s Milanem. Tak tady je názorný případ, jak to vypadá. Když, no, buďte tak laskav, kolego, a nerušte mě, když tady prostě popisuju. Popiš to, no. No a podívejte se, takhle vypadá můj kamarád Michal Smrc. A jeden z lestů se vrací. Poté, co včera neodhadl své síly s alkoholem, ale naprosto mu podlehl. To super kompenzace. Jeho výkony celonoční jsou vidět zde. Ajajaj. Já musím jít ze světla, abych nestínil. A pak jich ještě, ale mnohem zajímavější výkon vyššího obsahu je tady. A sakra. Michale, jak ti je? Krásně. Řekni Rockstars. Rockstars. Romanův sen se třese v základech.